Ahoj, já vás zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u Avalonského mandátu. Avalonský mandát je výklad, ve kterém se vlastně podíváme na téma hojnosti a na to, kde leží v tuhle chvíli nějaké téma ke zpracování, protože nás významně odděluje od té hojnosti. A teď to nemyslím tak, že by nás to nutně oddělovalo od financí, že to teď vnímám trošku jako samostatnou kapitolu, ty finance, že to vnímám jako to poslední, co bychom měli řešit v tuto chvíli, že to téma té hojnosti je mnohem širší, že to zahrnuje vlastně více vděčnosti za všechno to, čeho se nám dostává, ať už je to život, ať už jsou to drobnosti, střecha nad hlavou, zdraví, všechno, co bychom mohli vnímat jako hojnost. Takže řekněme, ten avalonský mandát nám slouží k tomu, abychom vyčistili trošičku určitá místa, která nám brání prožívat tu hojnost a která nás vlastně potom, když to neodčistíme, nutí hnát se za nějakým přeludem. Já k tomu použiju karty Anděle Hvězdného Avalonu. A podíváme se na to. Takže budu teď míchat pod kantnou, snad vám to nevadí. Podíváme se na to. Co nás blokuje. Ještě mám chvilinku míchat. Jo. Mami. Akáš. Akáš sám o sobě představuje jinou cestu. A ta jiná cesta představuje naši ochotu odpoutat se od toho, co chceme. Tedy nechceme se hnát za nějakým přeludem. Ten přelud teď není myšlený tak, že to, co chci, je nutně přelud, ale přelud je to pouze v tom úhlu pohledu, že nás to teď odděluje od vnímání té hojnosti. Takže když něco chci, chci a chci toho dosáhnout, tak určité věci potřebují svůj čas, aby uzrály. Stejně jako výsledky nechodí hned. To by vám asi pověděl každý youtuber. V každém případě jiná cesta je tam proto, aby mě to pomohlo vnitřně se oprostit od té mé zvolené cesty, abych si představil i nějakou jinou. Když to vztáhnu na sebe, aby jsme to líp pochopili, to znamená, ano, já jsem kartář a chci být kartář a všechno to je úžasný, ale byly období, kdy bez pomoci druhých bych touhle cestou nemohl jít. A díky tomu jsem si mohl třeba dovolit jít po hraně nebo za hranou. A dneska, když tou cestou jdu sám, tak tam pořád cítím díky za to, že mi to bylo umožněné tuhle cestu rychleji vykrystalizovat, rychleji nechat jako rychleji dosáhnout toho výsledku. Ale když bych tam měl, že jsem na to sám, tak bych dneska asi nebyl tady, kde jsem, přátelé, to si řekněme na rovinu. Bylo by to, že bych musel dělat něco jiného a tohle bych měl jako doplněk. Těžko bychom se tady setkávali každý den, všední, nebo byste těžko měli všechny ty kompasy. Teď mě třeba ku příkladu podporují patroni, což je taky významná pomoc, jo? Že vlastně můžu jít úplně naplno do toho, co dělám. Tak, a teď se vrátím k tomu Akášovi. Teď jste pochopili to, jakým způsobem, to, nebo jak to vypadá, když lpíte na té cestě. Že vlastně potřebujete mít podporu od svého okolí, významnou podporu, abyste tou cestou mohli jít. A v jistém úhlu pohledu je to vlastně sobecké. Ale na druhou stranu, pokud tam vznikne nějaká vnitřní dohoda mezi vámi a těmi druhými, nebo ta dohoda padne, tak je to potom v pořádku.
No, nicméně sám, protože jsem tyto karty tvořil, jsem si uvědomoval ten aspekt toho, o čem jsem teď vyprávěl. Že to nebyla samozřejmost pro mě. A ta jiná cesta, a to bylo třeba v určité části té mé cesty, ochota přistoupit na to, že třeba teď bych šel na půl roku na zaoceánský parník pracovat. Nebo to představovalo, teď mě nic jiného nenapadá, protože ten parník tam byl docela dost dominantní. Jo, tak prostě bych šel do nějakých podmínek, ve kterých bych si vydělal peníze a zase bych se věnoval tomu svýmu, v mém případě těm kartám. No a takhle vzniknul Akáš. Že si člověk vlastně odžil to, že potřebuje nějakou jinou cestu. Třeba v tuhle chvíli, když to tak vezmu, já vidím i ve své budoucnosti jinou cestu než kartáře. Mám tam ještě jinou variantu. Ne proto, že bych chtěl tuhle cestu opustit, nebo bych ji nevnímal jako cestu, řekněme, jako cestu poslání, ale cítím, že by mě bavilo i něco jiného. Dokážu si to představit. A tahle ta varianta, to, že tam mám otevřeno do jiného směru, mi vlastně pomáhá naplnit to, co chci. Protože tam není to, že na té věci lpím. Že lpím na tom, že budu kartář. Že lpím na tom, že budu, já nevím, šéf-redaktor časopisu. Doplňte si cokoliv jiného. Že ta varianta, kterou vy vytváříte v hlavě jako nějakou jinou možnost svého žití bytí, vám pomáhá nelpět na tom, co chcete. Díky tomu, že na tom nelpíte, tak se nějaké věci mohou dát do pohybu a mohou se začít dít věci ve váš prospěch. Já tady cítím hodně tu poslední větu, zkus pro radost jinou cestu. Teď mi chodí, ještě, když tohle to čtu. No a co, už ti z toho něco káplo? Už jsi viděla nějakou tu kačku? Někdy se potkáváme s touhletou energií, že jsme konfrontovaní s tím, že pro některé lidi je důležité, abyste ze všeho měli peníze. Nebo jinak nedokáží přemýšlet. Ale ten Akáš říká, že možná proto nám to tak vnitřně vadí, že sami v tom nemáme úplně jasno, že v tom nemáme úplně čisto. Že tam máme nějaký druh lpění, který nevidíme. A teď je možná důležité zkusit jinou cestu pro radost, aby tam nebyl ten vnitřní předpoklad, že to, co dělám, mi musí nutně teď hned přinést nějaký peníze. Ještě mi chodí z mý praxe jedna věc, že jo, jako podnikatel se musím postarat o to, abych přijímal korunky, abych vydělával, ale v určitou fázi ne všechno to, co dělám, musí mít nutně finanční dopad, jako efekt. Že jsou prostě věci tvořivé, které si najdu, které mi dávají čistě jenom radost a nedělám je pro zisk. Nevím, teď příklad. Háčkuju si, ale neprodávám to. Nebo maluju si, ale neprodávám to. Že vlastně v určitou fázi je hodně důležité sáhnout po něčem také jiném proto, aby tam nebyla ta vnitřní kalkulačka. Tak, když udělám tohle, tak mi to přinese tolik a tolik. Ten Akáš vlastně říká o tom, že nebo mluví o tom, že v tom lpění je předpoklad, že chci vydělat. A ten předpoklad, že chci vydělat, to celý dusí. A proto mám zvolit jinou cestu, abych tenhle ten předpoklad teď zbořil. Nemusí to vydělat. Hlavně, když mi to přinese tu radost. A pokud to chci mít jako obživu, tak si to musím jenom spočítat. Spočítám, vidím, že mi to nepokrývá náklady, musím si najít práci. Rozumíme si teď trošku víc?
Možná jsem to jenom složitě vysvětloval, ale já doufám, že jste mě pochopili. I přesto, že to bylo takové kostrbaté dneska a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri Bansuri Machalová, Žaneta Šustr, Marlén, Šulcová Iveta, Svoroňová Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek Tadeáš, Cichá, Jarmila Císařová, Zuzana Cerelová, Helena Duvková, Vladislava, Ederová Vendula, Filařová Martina, Frídecký Robert, Gregorová Vladislava, Chotašová Bohdana, Jánošíková Martina, Kalincová Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušán, Golová Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.